Tranto, já potřebuji dítě. Ty chceš, abych vypnul televizi, viď? Co to bylo? Slyšíš to? Co? Co je? Co se děje? Tak to zposral. Ale bože, ty černej! A zdar, ty žlutej trpajzlíku. Vodlíčko a hlavíčka! In this trap. Prosím vás, zloději! See you plainly, one must withstand. Zdražím! Zdražím tady jdem po vás, jak to ne! Co to bylo? Co to bylo? Ty jsi to neslyšel. Můj syn? Fuj, tak se ty vole, řekni, že mám vlčí mhu, že se mi to zdá. Ty vole, ty od té postýlky nebo se mi spašuje kladiva! Co, co řek, vole? Cože jsi to řekl?